Adriametrix rok 2020. Máme ji tady, tak se na ní jdeme podívat. Tady se jdeme podívat dovnitř rovnou. Takže tady to je vlastně úplně stejný. Kdo viděl má předchozí videa, tak ví, že ty káry jsou úplně stejný každý rok, jenom s drobnýma rozdílama. Třeba jakože tohle je tmavé, předtím to bylo 2019, to mají ještě tmavší. Jo, takže tady se dá stejně otáčet. Letos jsme začali pořizovat větší rádia, takhle s dotykáčem, s televizí a s navigací. Takže to je dnešní jako novinka od nás. Volant, řadička zůstala stejná. Tady jsou nějaký tyhle ty nesmysly. Jo, přibyl tady. Start stop tady přibyl. Takže s tím je docela nuda. Tak potom, když se tady takhle obtočím, tak dozadu je tady zase kuchyň. Jo, klasická, krásně. Voněvoučka, zjišťoučka. Jo, vy tu vůni necítíte, ale je to tady nádherně voňavý. Opravdu novota, nový autíčko. Vybavený už to tady zase máme, jak my klasicky máme. Tak, tady je sprška. Ta je úplně stejná. Ložnice, úplně stejná. Jediný vlastně změnili lampičky. Změnili, nejsou tady uprostřed, jak bývaly. Dali je do boku a dali do nich normálně USBčka. Takže to je jako velké plus. Tak, tady záchod, ahoj. Ten je tady klasický. Jo, nepoužitej, úplně nádherný. Tady máme zase naše chemikálie, toaleťáky. Tady je docela příjemný, že tohle to se dá takhle o to, hej, haha. Tady je strašně chytrý tyhle dveře, že jsou takhle vlastně jsou zacvakávací do dvou poloh. Jednou na záchod a po druhý sem. A takže tady si člověk vlastně udělá nějaký soukromý a vlastně dá se tady ještě udělat takhle úplně koupelna, když půjdu ještě o krok zpátky. Tak tady se dá takhle vycvaknout. A tady to můžeme takhle zašoupnout. Tady to má magnet. No, a máš tady úplně největší soukromí, když je člověk tady v koupelně, že jo. Tak si to tady zajedeš. A máš tady úplně jako nejlepší koupelnu. Můžeš sem. A můžeš takhle sem. No není to paráda. No, tak a pro mě, když se podíváte, tak já jsem tady tak jako akorát. No, takže to by bylo tohle. Takže to tady, tohle to tady ničej, tohle to se celkem dosláme. Ne tohle, ale tady nahoře takový plastíček, takže ten se jako dosláme. Lednice, to je tady klasická, úplně stejná jako v minulém ročníku. Pěkný tvrdý plasty. Ledováč. Tady se podíváme, když ji zapneme, tak ona svítí úplně jinak, než jsem zvyklý. Au. Tak se zase zavřeme. A bude to fungovat úplně stejně, že jo. Tady to podržím. Ono se to začne blikat, tady můžu si přehazovat, že jo. Baterie, plyn, automatika, elektřina. Nejlepší automatika. Nejlepší je 5 hvězdiček, to je největší zima v té lednici. Já jsem ale vysvětlovač. No a to je všechno tady. Tak, tohle to je úplně stejný. Tady, jo, co je zelený, je zelený. Co je oranžový, je vypnutý. Topení, úplně stejný. Nic novýho. Tady sjížděcí přední postel. Ta zase trvá. Je opět zase dobrý si sundat tenhle ten polštář. Aby s tím se dalo sjet. Ta doba. Dobrý, zkoušel jsem to, jestli to náhodou nevychytali, že by se to zastavilo nad těma opěrníkama. Bohužel ne. Takže si je musíme sundat. Tak. A teď už to půjde pěkně až dolů. Tady člověk, než si lehne, tak tady prostě ztratí strašně moc času. Tak a je to na doraz. Takže takhle to je na doraz. Níž už to nejde. A tady pohoda, jo. Tady zase máme žebříček. Tak, teď si dáme takhle sem. No, už můžeme líst nahoru. Horší je, když se leze dolů. Ale nejhorší, když někdo ten žebřík vodem dá, ty o tom nevíš, že jo. No,
To jsem to tady trošku poválel. Tak, je vždycky dobrý ho dát pod tu madraci. Protože to je ideální místo. To je taková věc, která je ideální na to jí hned ztratit, jo. Takže fakt je dobrý mít na nějaký, mít na ní nějaký stálý místo, kde se ti to prostě ne, kde se ti to nestratí, že? Tak, ale zase můžeme jít nahoru. Tak, je to tam nahoře. No jo, taky jenom kolegy, když se tady flákají, když já tady makám. Takže si tady zase vrátíme tu opěrku. Tady druhou. Je to teda fakt moc příjemný materiál. Jo. Yeah. Dejme přesně, zniš to hned, je to nový, tak to zničíme. Tak. Pohoda. No, takže to je tady jako vlastně 2020, já ukážu tu garáž, tak je úplně stejná. To je úplně napřed ta chud stejná. Vlastně, co je tady nový oproti těm starým autům? To je asi stop start systém, no. Jako, potom jsou dobrý ty automaty, který přivezem příště, to vám ukážu jako v příštím videu. A ty jsou pěkný, 9-stupňový automat. Zajímavá věc. Takže jak uvidíte, no. Tady černá garáž. Tady je to prostě furt všechno stejné. Tady se nic nemění. Jo, takže tohle to byl Matrix 2020. Jo, hoďte mi odběr. Vás tady se stojí, mě to udělá radost. Čau.